Hezký dobrý den, právě teď začíná zábavný soutěžní pořad televize Barrandov s názvem Česká tajenka. Vítám všechny naše věrné diváky a vítám třeba i ty, kteří se dívají vůbec poprvé. Jestliže neznáte tento pořad, doporučuji, zůstaňte se chvíli koukat a chytne vás to a jednoznačně se budete dívat i dál. Rád bych také představil naše dnešní soutěžící, kteří budou bojovat o to, kdo z nich zvítězí a kdo pak bude mít to právo, že postoupí do směnárny. To je to místo, kde se vyhrávají peníze. Rád bych přivítal vlastně již po třetí v řadě pana Jirku. Hezký dobrý den. Děkuji. Rád bych také přivítal muže, který je dnes vůbec poprvé v České tajence a na to se napijeme. Na zdraví, pan Jaroslav. Dobrý den, vítám dobrý i vás. Den. Pane Jaroslave, já bych byl pro, abychom nejdřív představili vašeho soupeře. Možná, že ho znáte, ale přece jenom, kdyby ne, tak ho rádi připomeneme. Tak tedy, Jirko, odkud jste přijel, co děláte a vůbec, jak se máte? Moravák žijící v Praze, mám se, no jak, invalidní, nebo napůl invalidní důchodce. Ale tak, až kors, tak si nestěžuju. Rád se dívám na Českou tajenku, takže se mi podařilo po několika pokusech, že mě vybrali a jsem tady, líbí se mě tady. Co kromě České tajenky provozujete? Na co se těšíte? Co děláte, když máte opravdu volný čas a chuť se pobavit dobře? No, právě vzhledem k tým zdravotním problémům, tak většinou doma počítač, televize, čtu to hodně, luštím spoustu a občas zajde člověk tady k bráchovi, k dceři a podobně, nebo se známýma někde. Občas dokonce i jsme chodili na pivo, ale teď je, už na to není moc. Ale i to se dá, to je pěkné naplnění každého dne. Ať se vám daří v dnešní České tajence. Vítám pana Jaroslava. Dobrý den. Odkud jste přijel? Já jsem přijel z Třebenic. Od Slapské přehrady. Jaké máte koníčky? Co zvládáte? Tak mým takovým největším koníčkem je život. A vlastně pak už mi nezbývá čas na nic jiného. A čím plníte dny života? Tak snažím se trošku pohybovat. Žijeme v přírodě, tak pokud můžu, tak vycházím ven, když to počasí dovolí. A jinak sleduju filmy rád, dívám se na sport v televizi. Občas si napíšu nějakou básničku pro sobě, pro radost. To je tak zhruba všechno. To je úžasná náplň. A kterého básníka třeba máte nejradši? Který je vaším vzorem? No tak, abych byl skromný, tak nebudu jmenovat sebe. A jen se pochvalte, řekněte, že jste sám svým vzorem. Každopádně mým největším vzorem celoživotním byl Jiří Suchý a je doposud, a nebo Jan Vodňanský, takže já nejsem z rodu těch básníků, takových těch, co tvoří to skutečné umění, ale spíš... A co třeba pan Seifert? Pan Seifert píše hezký básničky, ale není to úplně můj šálek kávy, no. Pane Jaroslave, pustíme se do toho, ať se vám daří. Máte dnes velkou premiéru, tak ať dopadne dobře, a vždycky v divadle, když máme předpremiéru, tak říkáme tfuj tfuj, zlom vás a breptej. To byl přímo citát těsně vedle jeviště, když se startuje velké představení. My to představení máme za sebou, jmenuje se Česká tajenka a před námi je první jednání. V tom jednání budou tři soutěžní tajenky, tak se na ně pojďme podívat a bude to, dá se říci, jednoduché. Zde je zadání. Pranostiky na prosinec. Začínat bude pan Jaroslav, prosím. Tak zkusím N jako Nataša. K jako Karel. Jirka. R jako Ludmila, S jako Simona, P jako Pavel, V jako Václav, A jako Alena, I jako Ivan, E jako Eva, O jako Ota, R jako Radek, C jako Cyril, D jako Dana. Může pan Jaroslav souhlásky? Takže, co tam nemáme? Něco tam bude, věřte mi. Prosím písmeno. Tak řekněme F jako řepa. Je to správně? H jako Honza,
250 bodů, ještě jsou hlásky. Prosím písmeno, pojďte. Vím, že to je těžké. Z jako Zita. Skvěle, ano. Jaké dáme písmeno? Čas nám pak bude chybět na konci. B jako Blanka. Ano. A můžete i samohlásky. O jako... ne, ne, ne. Správně o, ne. Jste se opravil, ano. U jako Uršula. U jako Uršula, bohužel. Může pan Jirka. M jako Marie. Y. T jako Tomáš. Eš jako Šimon. Je jako Jana. Je to tam, pranostika se nám právě teď narodila. Přečtěte mi ji, Jirko, prosím vás. Příštíl ještě v prosinci bříza, nemývá zima mnoho síly. Je to tak, výborně, pokračujeme na druhou prosincovou pranostiku. Začínat budete vy, tak se do toho pojďme pustit. Pranostika na prosinec. A jako Alena, E jako Eva, O jako Ota, I jako Ivan, P jako Pavel, R jako Radek, S jako Simon, N jako Nataša, C jako Cyril, V jako Václav, M jako Marie, Z jako Zuzana, T jako Tomáš. Ne, Jardo. Pojďme na písmeno. Tak zkusíme to U jako Uršula. A to je dobře. Co dál? L jako Lída. Ano. Jaké další písmeno? Čas nám utíká. Eš jako Šimon. Bohužel. Jirka. Jirko. Ano. B jako Božena. Prosím písmeno. Y. Pánové, vy mi to dneska napínáte. J jako Jaroslav. Ano. K jako Karel. D jako Dana. Ž jako Žaneta. Můžu hádat? Chce hádat pan Jaroslav. Jirko, co vy na to? Hádáte. Už. Nebudete hádat? Nebo budete hádat? Budu hádat. Budete hádat. Dobře, prosím. Prosinec, když je mu zima, halí se v bílý kožich. Ano, je to tak. Podepisuju. Máte body. Jedeme na třetí, poslední prosincovou pranostiku. Začíná pan Jaroslav. Jdeme na to. A jako Anděla. 10 vteřin, pojďme rychle. E jako Emil. Ano. B jako Bohouš. Konec. Konec, už jsme víc písmen nestihli získat. Navíc si myslím, že tu tajenku asi jednoznačně nevyluštíme v tomto stavu. Já ji tedy přečtu. Je to pranostika na prosinec. Pošmourný prosinec, dobré je znamení pro sady, lučiny i osení. Krásná to pranostika. V básnickém jazyku, dalo by se přímo říci, pane Jaroslave. Získal jste 950 bodů, zatím jste se rozkoukával, dvě kola jsou před vámi a jenom vás poprosím, ať to jde trošku rychleji. On ten čas nám pak chybí a pak jste ty body mohl získat právě vy. Pan Jirka získal 5550 bodů, jste vítězem prvního soutěžního kola a já vám gratuluju. Děkuji. Slušný výkon. Pojďme se podívat na mezihru. Celkem 5 polí a dvakrát je tam nic, ale jsou tam 3 zajímavé ceny. Jaké? Kávovar Čibo. Druhou cenou jsou knihy Géniové ve stínu, Předčasná úmrtí a Bydlení slavných. A třetí cenou je hra Davak a kniha Taková byla 90. léta. Kde pak je výhra? Pojďme se na to podívat.
5. Číslo 5. Gratuluji vám k výhře. Máte radost, doufám. Samozřejmě. Samozřejmě, je to tak. Před námi je další, tedy druhé soutěžní kolo a připomínám, že stále sledujete Českou tajenku. Sledujete Českou tajenku, začíná druhé soutěžní kolo a budeme se bavit o prvních slovech písní Hanky Zagorové. Pánové, máte rádi tuto interpretku, Jirko? Já ano. Kterou písničku třeba si vzpomenete? Teď hned? Teď hned. Jasně, už vím, o kterou jde. Slova si nespomenu. To nevadí, ale zpíval jste to moc hezky. Jardo, vy si vzpomenete na nějakou skladbu Hanky Zagorové? Já myslím, že taková hezká písnička se jmenuje Biograf Láska. Ano, Biograf Láska. No. Na mém předměstí je ano. Biograf Láska. Výborně. Pánové, my si tady notujeme. Víte co, pojďme si notovat i dál prostřednictvím druhého kola České tajenky. Před námi je další hit. První slova písní Hanky Zagorové. Příteli, chvátej SOS. Mimochodem, to je hymna všech záchranářů. Příteli, chvátej SOS. Ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Kdo by neznal tenhle hit Hanky Zagorové, Petra Kotvalda a Standy Hloška ze Sanitky. Vzpomenete si, jak to je ještě dál? Začínáte vy. N jako Nataša. Jarda. K jako Karel. Z jako Zita, V jako Venca, C jako Cyril. Můžete samohlásky. A jako Alena, E jako Emil, U jako Uršula. C jako Barbora. Bohužel. A může pan Jirka? T jako Tomáš. R jako Rudolf. L jako Ludmila. M jako Marie. Teď i samohlásky. O jako Ota. I jako Ivan, P jako Pavel, Ř jako Řeřicha, Ž jako Žaneta. Ne, pan Jaroslav. H jako Chrudoš. Ano. J jako Jiří, Š jako Šimon. Teď to jde krásně. D jako David. Můžu hádat? A chce hádat váš soupeř. Jardo, co vy na to? Necháte to soupeři nebo ne? Potřebuji odpověď. Chci hádat. Chcete hádat, prosím. Jak začíná tahle skladba? Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Pokračujte. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. A je to za jedničku. Je to tak. Gratuluju. Body získáváte, pokračujeme dál. První slova písní Hanky Zagorové. Druhé zadání. Duhová víla. Začínáte vy. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivana. U jako Uršula. P jako Pavel, V jako Věra, M jako Marie, C jako Cyril, Z jako Zita. Může Jirka. O jako Ota, Y, K jako Karel. Je jako Jarda, P jako Pavel, to už bylo, pardon. Už bylo, lehká chyba, proto může Jaroslav, můžete z toho vytěžit, z tohoto okamžiku. S jako Simona, L jako Ludmila, H jako Chrudoš,
H jako Honza. Ne, opět Jirka Šance. N jako Nataša. Ano, správně. D jako Duha. Můžu hádat. Chce hádat pan Jaroslav, Jirko? Nechám. Nepustím. Nepustíte, dobře, děkuji, vy mě vždycky destabilizujete. Tedy první slova písní Hanky Zagorové. Tahle skladba se jmenuje Duhová víla. Můžete. Koukej, kapky se koulí. Mám jich na dlani víc než ty. Víc než ty? Ano, je to správně. Po třetí a naposledy slova písní Hanky Zagorové. První slova. Tentokrát je skladba, kterou jsme tady tak trochu notovali. Biograf Láska. Můžete, Jirko? A jako Alena, E jako Eva, O jako Ota. 30 vteřin. U jako Uršula, P jako Pavel. Jaroslav. Pojďme. Z jako Zita. Jde o vítězství, pojďme. I jako Ivan. Ano. Co dál? L jako Lída. Končí druhé soutěžní kolo a znovu jsme se nepropracovali k tomu závěru, že neznáme třetí tajenku. Pánové, asi si to netroufnete, proto vám to přečtu, nebo zkusíte to? Jirko, vy jste takový střelec? Nechcete? Ne. Dobře, ale zavzpomínáme. Skladba Biograf Láska a jak začíná? Nároží v reklamách křiklavých neonů a nad tím zasta vůně benzínu. Tak zní začátek téhle nádherné skladby Hany Zagorové. 3600 bodů pan Jiří a 3800 pan Jaroslav. Jste vítězem druhého soutěžního kola a řeknu vám, že jste vybojoval tohle vítězství až úplně v těch posledních vteřinách, protože vy jste vedl, pak Jirka zdárně dotahoval a pak ke konci se vám to podařilo. Škoda, že ten rozdíl není větší. Teď hovořím o vašem prospěchu, že v tom třetím kole se každý bod může hodit. Tedy je zde mezihra a já budu panu Jaroslavovi nabízet ceny. Pryč už máme knihu a hru, ale pojďme se podívat dál, co tady ještě zůstalo. Kávovar Čibo. A pak zde mám ještě knihy Géniové ve stínu, Předčasná úmrtí a Bydlení slavných. Pojďte se podívat na jednotlivá čísla. 1, 2, 3, 4, dvě výhry a pozor, dvakrát nic. Tam bude na jedničce. Výhra. Moc bych vám to přál. Prosím, číslo 1. To nic jsem myslel. Tak prosím vás, já vám poradím. Příště řekněte, že ta cena bude tam či tam, jo? Už nechtějte nic. To neznamená víru. My chceme všechno a především chceme třetí soutěžní kolo České tajenky, abychom věděli, kdože postoupí do finále. Dívejte se i dál. Vítejte v poslední soutěžní třetině, kterou strávíme v tomto složení. To znamená pan Jaroslav, pan Jirka a já. A pochopitelně vy, kdož právě teď sledujete Českou tajenku. Jak to vypadá? Pan Jaroslav 4750 bodů. No a pan Jirka zatím ve vedení 9150. Pane Jardo, nic není ztraceno. Ještě máme dostatek bodů, abyste mohl zvítězit v téhle České tajence. Tak schutí do toho, ať se daří. Žákovské perličky. To je to, o čem budeme hovořit a co budeme hádat právě teď v následujících 5 minutách. Začínat budete vy. Tedy, jak jsem pravil, žákovské perličky. Můžeme. Tak N jako Nataša, K jako Karel, T jako Tamara, Z jako Zita, C jako Cyril. Jirka. P jako Pavel, M jako Marie, S jako Simon, V jako Václav, R jako Rudolf, co tam dáme dál? Pojďme. L jako Ludmila. A jako Alena, E jako Eva, D jako David, R jako Řeřicha,
O jako Ota. J jako Jaroslav. Co dál? H jako Hana. Je jako Jar... pardon, to ne, to ne. Co tedy? Stihl jste se opravit? Č jako Čeněk. Mm-hmm. Čekám hádání od pana Jaroslava. Y. B jako Božena. Hádám. I jako Ivan. Výborně. Můžu hádat. Chce hádat pan Jaroslav, vy jste to zkusil úplně na konci. Vy si to necháte sám. Samozřejmě. Dobře, žákovská perlička číslo 1 ve třetím kole. Jdeme na to. Uhlí je kamenné i dřevěné podle toho, z čeho se vyrábí. Je to taky to správně, ale Jardo, správný pokus. Takhle se musí destabilizovat soupeř. Žákovské perličky po druhé ve třetím soutěžním kole. Jirka na tahu, můžete. Jdeme na to. A jako Alena, E jako Eva, O jako Ota. U jako Uršula. Pan Jaroslav. C jako Cyril. Nechcete vyhrát. Jako Taša. Pánové. H jako Holub. Holub vám uletěl. Jirka. P jako Pavel. Je to možný. Tak to se těším na tuhle perličku. Pan Jaroslav. Z jako Zita. Konečně. C jako Cyril. V jako Václav. Ano. U jako Uršula. Jo, to už jsem říkal. No. Ano, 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 škoda. Pan Jaroslav. M jako Matěj. Už můžu? Jistě, že máte samohlásky 400 bodů. Jo, jo. Takže U jako Uršula. Jirko, pojďte. I jako Ivan. L jako Ludmila. K jako Karel. N jako Nataša. B jako Božena. Můžu hádat? Může hádat Jaroslav, to je otázka na vás, pane Jirko. Necháte si to, anebo necháte hádat svého soupeře? Už jste něco nahrál. Co vy na to? Nechám si. Necháte si to, dobře. Žákovská perlička, jdeme na ní. Prosím. Kanibalové byli zlí lidé, kteří měli rádi lidi. Je to dobře. Je to dobře. Uznávám, pan Jaroslav dozajista souhlasí. No a po třetí a naposledy, žákovská perlička. Začíná Jaroslav. Tak A jako Alena, E jako Emil, I jako Ivana, U jako Uršula, je to. N jako Nataša, J jako Jan, M jako Milan. L jako Lída. Š jako Šimon. T jako Tamara. Končí nám třetí soutěžní kolo, pánové, my jsme se k tomu zase nepropracovali, ale nevadí, já vám to přečtu. Nebo zkusíte si tipnout nejobyčejnější produkt země je... Bláto. Teď jste mi to řekli. Kdyby to bylo před chvilkou, je to za body. Teď je to bohužel bez bodu. Pan Jaroslav, 1400 bodů ve třetím soutěžním kole, no a pan Jirka... 5650. Zvítězil jste ve třetím soutěžním kole. Jdeme na mezihru a pan Jirka bude vybírat zajímavou cenu. Co zde je připraveno? Pojďme se na to podívat. Kniha a hra už je pryč, ale je zde stále ještě kávovar Čibo, anebo knihy Géniové ve stínu, Předčasná úmrtí a Bydlení slavných. Dvojka, trojka, čtyřka. Dvě ceny a jednou nic. Čtyři. Čtyři.
Dobrá, pojďme si ukázat, co bylo pod číslem 2 a číslem 3. Můžeme si tipnout v duchu, kdeže bylo to nic, tedy? Dvojka. A pochopitelně pod trojkou je ta poslední výhra a tou je kávovar. Pan Jaroslav dnes bojoval, snažil se, ale na výhru to nestačilo. Získal jste celkem 6150 bodů a také krásné druhé místo. To je stříbrná medaile, to je vlastně radost. To je, jednoznačně. Je. No a pan Jirka, 14800, ta vaše medaile má barvu zlatou. Je přímo ze zlatého kovu, je to ta nejcennější. Jste vítězem téhle české tajenky. Pane Jaroslave, cena útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, to je cena pro vás. Prosím, tady je. Děkuji, gratuluji vítězi. Děkuju. Nevím, jestli tam došáhnu. Ale můžete, pánové, jistě. Ano, tomu se říká sportovní gesto. A pane Jaroslave, do vaší kamery zkuste pozdravit své kamarády, známé, kolegy turisty, zamávejte jim. Tak zdravím všechny kamarády, známé, všechny milé lidi, kteří mi fandili, i ty, kteří mi nefandili. Zkrátka všechny lidi dobré vůle. Děkujeme pěkně. Za půl roku se na nás přijďte zase podívat. Rád. Budeme moc rádi. Mějte se hezky. Nashledanou. Nashledanou. Před námi je směnárna. Tahle česká tajenka se dostává do svého velkého finále, k závěru. Tím závěrem je právě směnárna a tu si, věřím, dnes do zajista vychutná pan Jirka. Jirko, jste připraven? Jsem. 90 soutěžních vteřin, 10 otázek. V každém slově, které se bude hádat, bude jedno písmeno odkryto, aby se lépe hádalo. Za jednu správnou odpověď, pane Jirko, získáte 1480 korun českých. A vaše dnešní výhra může činit až skoro 15 tisíc. Minule si myslím, že ta směnárna byla poměrně úspěšná. 6 nebo 7 správných odpovědí. Kolik to bylo? 7. 7. Vám se dařilo. Zkusíme se dostat znovu na tohle skvělé číslo? Uvidíme. Řekněte, budu se snažit a budu bojovat. Samozřejmě, snažit se. No vidíte, to je slovo chlapa, to jsem čekal. Pane Jirko, jdeme na to. Dámy a pánové, drazí diváci, začíná směnárna. Někdo ho má tlusté. Dál. Sklo. Otázka číslo 2. Miminko bez nožiček. Hole. Hádě. Hádě. To jsme chtěli slyšet. Malé čidlo sluchu. Ouško. Výborně, je to ouško, skvěle. Postava z prodané nevěsty. Kecal. Jeník. Jeník. Jsme vás nachytali. Bývalé platidlo v Holandsku. Gulden. Výborně, taky pamatuju. Šestá otázka, na kraji postele. Elest. Skvěle. Sedmička. Malý symbol lásky. Srdíčko. Ano. Osmička. Půl 30 vteřin. Kamarád dlouhého bydla. Štětináč. Vy to znáte. To jde. Devítka předposlední. Víc než jen kostel. 15 vteřin. Katedrála. Skvěle. Desítka. Ubytovna pro nesezdané. Svobodárna. A to se zadařilo. A musím vám říci, že ještě před limitem jste vyrovnal svůj výkon z minulé směnárny. A pane Jirko, vaše dnešní výhra díky tomu základu, který byl velmi slušný, je krásná. Vy jste dnes za 90 vteřin vydělal 10 360 korun českých. No a teď si myslím, že to rozhodování bude poměrně složité. Pojďme se na to podívat. V této obálce, když se rozhodnete, že skončíte a příště se díváte na televizi, tak berete obálku a v ní je 14 175 korun. To je velká hromada peněz. Ovšem, když se rozhodnete, že budete pokračovat, to znamená, že tu dnešní výhru rozdělíme na polovinu, příště se uvidíme a tady u mě budete mít schovanou částku 8 995 korun a o ty peníze už nepřijdete. I kdybyste příště prohrál. Jaké je vaše rozhodnutí? Teď to bylo sice pomalejší, ale uklidnil jsem se, ještě to zkusím. Budete bojovat?
budu ještě bojovat. A já vám budu přát štěstí. Obálku si beru třeba pro vás. Ji tady schovám a budu mít připravenou. Gratuluji k vítězství. Děkuju. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou. Přichází čas loučení a já jsem smutný, ale mám zde jednu naději, že u té další české tajenky se společně zase setkáme. Mějte se příjemně a těším se na viděnou a naschledanou. Takže definitivně u mě.